Po dlouhé době je čas zase na basový video, protože sice máme v Tencingu dva schopný basáky, ale začali jsme dělat písničku, ve který oba solově zpívají, takže je to záminka vtáhnout do toho někoho dalšího. Budeme potřebovat nový lidi za nástrojem a obecně. Jako na podporu je to písnička na 5 dob, což je trošku neobvyklý, nikdy jsme takovou nehráli, ale stačí umět do 5 počítat a ono to nějak půjde. Už na zkouškách jsme ukázali, že dlouhou dobu v té písničce se na určitých místech opakuje jeden riff složený z tónu E na nejtlustší prázdné struně. Nicméně ten tón E jde hrát i na té druhé nejtenčí struně na druhém pražci. Jo. To jsou obě Ečka, akorát o oktávu pod sebe. A potom jsou tam tóny A, H. V celou tu písničku budeme moct používat takový režim, kdy ta první brnknutí je na 3 doby a další 2 brnknutí jsou na 4. a 5. dobu. V té prostřední části se docela dlouho opakuje právě tenhle ten riff. Ečko je na 3, 1, 2, 3 a pak přijde A, 1, 2, 3, A, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 a nahoru. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, to se může klidně střídat. Jo. To tam v prostředku přijde to po úvodní části, kterou by teoreticky stačilo hrát jakoby na těch základních tónech, ani tam ten rytmus na 4. a 5. dobu nedělat. A tam jsou akordy, vyjmenuju, protože jsou 4. E-dur, H, cis, A. A teď je zahraju s počítáním a navážu na to tu část, od který jsem mluvil prvně. Znova. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 a jedeme. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Tam nahoru dolů podle toho, jak budete chtít, nebo jak to potom v té skladbě budete cítit. Tak, nebudu věci opakovat, to si můžete vrátit kurzorem. Jdou tam dát ale do téhle úvodní části pěkný prokladový tóny, jo. Do těch akordů, jak jsem říkal, E, H, cis, A. A já tam dám prokladový tóny. Ten první je špatně, znova. Ra, 3, gis, H2, 3, C, cis, 2, 3, cis, A2, 3, A. Jo, a teď už začínáme ten režim, tenhle. Jsem slíbil, že nebudu opakovat, ale zahraju to ještě jednou pořádně, snad bez chyby. 1, 2, 3, 4, 5, E2, 3, gis, H2, 3, C, cis, 2, 3, cis, A2, 3, E2, 3, E2, 3, E2, 3, Tak a to už se tam opakuje a teď už si myslím, že se máte kam vrátit, jestli chcete nacvičit tuhle tu část, nebo já ji dám ještě s textem. Jestli to dám. Den má na káhánku, přišla chvíle spánku, vůni po heřmánku má, věř mi, že vše je tak, jak má být, klidně ti spát, snad se bez tebe svět chvíli sám může otáčet, tak to stačí. Potom přijde ještě jednou tahle ta sloka, která začne zase těma 4 akordama. A pak tady máme část, kdy solujou chlapy Ježíš a Jidáš a tady najednou už potřebujeme tu postupku zahrát dobře. Já to asi vezmu 2krát, snad to zahraju nějak dobře, zkusím říkat ty tóny. Platí, že vždycky první brnknutí je na 3 doby, další na 4. a 5. jsou další 2 brnknutí.
Začínám na E. 1, 2, 3, 4, 5. E2, 3, E, D, C2, 3, C, A, E2, 3, C, D, E2, 3. Počkej, tady. Jo, já už vím, pardon, jak jsem to myslel. Znova. 1, 2, 3, 4, 5. E2, 3, E, D, C2, 3, C, A, E2, 3, C, D, E2, 3, H, D, E2, 3, E, D, C2, 3, C, D, E2, 3, C, D, E2, 3, H, E, A2, 3, D, D, G2, 3, C, C, H, H. A tam, pokud jsem správně pochopil tu skladbu, tak vlastně se i ruší ten 5čtvrťovej, tak mění se na 6čtvrťovej a tím to nějak graduje. Myslím, že tam bude 6 taktů. A pak zase začíná ta úvodní část. Ale tu už tam mám natočenou aspoň 2krát, tak já vezmu ještě jednou tu solovou část, jo. To, co zpívá Jidáš nebo Ježíš. 1, 2, 3, 4, 5. E2, 3, E, D, C2, 3, C, A, E2, 3, C, D, E2, 3, H, D, E2, 3, E, D, C2, 3, C, A, E2, 3, C, D, E2, 3, H, E, A2, 3, D, D, G2, 3, C, C, H. A tak dál. Hele, nevím, jestli to z toho bude se naučit, ale když budete mít ty akordy vedle toho napsaný, tak třeba vám to pomůže. Čau.